Rozhodl jsem se, že ještě budu chvíli pokračovat. Hrál jsem teprve jenom 3 hodiny v kuse, takže to je skoro nic. A mezi tím jsem se stihnul podívat na recept na tu věc, kterou mám tady udělat, to je tohleto, takže už to umím. A taky umím vyrobit knihu, kterou k tomu potřebuju. A tohle jsem tam viděl taky, ale sakra, už nevím. Už nevím, jestli vím. Jo, to je jednoduchý, jsou jenom šutry pod tím a na to se dá tady ta tyčka. Takže tyhle dvě věci bych ještě mohl udělat. Tady se mu jídlo. Tu bych ještě mohl počkat. No, teď jsem tady na tom. To by znamenalo, že bych to mohl obět dokola. Prkna. Co to vyrábím? Tak, lodička, radši dvě. Jo, udělám dvě. Tak, no a tohle už dojelo. Takže se najím. Tak, odjedu lodí zpátky. Nerozbije se mi to? Ne, dobrý. Tak, odjedu lodí zpátky, vyrobím tu enchantovací věc. Regeneruju se, jo. Potom bych ještě mohl vyrobit ten stojánek a vytvořit nějaký ten lektvar. Vůbec nevím, jestli k tomu mám. Vodu bych uvařit uměl, jestli to bude. Aspoň myslím teda. Jestli to bude považovat za splnění toho ocenění, to nevím, ale můžu to vyzkoušet. Tak, za chvíli mě uvítá novej dubový strom. Neuvítá. Nebo uvítá? Asi ne. No, to prase tady přeplave celý oceán. Takže. Jo, tady bych si mohl postavit nějaký ten. Ne, nesmívá se už zase. Nějaký ten přístřešek, nějaký provizorní, protože ty creepři mě tady děsej. Otočit, otočit. Zabrzdit. Tak, ty to odstrčím zase někam, že jo? To říkám. Tak. Co jsem to... Jo, dva diamanty potřebuju. Jenže já potřebuji obsidian na to. Tak nejdřív vyrobím tady tu speciální věc. Na to potřebuji jednu tu ohnivou hůl. A to by mělo být takhle. A takhle. Jo. Tak to sem šoupnu. Lahvičky mám z čarodejnice, ale to potřeba si nabrat vodu do nich. Tak a teďka takhle, takhle a sem si dá uhlí. Budu muset zase jít na uhlí, už mám nějak málo. Jak vemu polovinu uhlí? Kontrol a pravý tlačítko. To je divný. No ale funguje to. Tak. Takže sem dám uhlí. Ne, jak to zapálím? Že bych musel mít 3 lahve. Lahve. Nebo tam musím dát prostě nějaký... Třeba tohle.
No. Tak něco to vyrobí. To jsem zvědavý. Varný stojan. Světský lektvar. Jo, zabralo to. Ocenění. Tohle, hotovo. Takže, teďka. Vytvořím knížku, to jsem se taky naučil. To znamená, že na knížku potřebuji jednu kůži a tři papíry. A jak se dělá papír? Jo. Tři papíry. Knížku mám. Takže když mám knížku, teďka potřebuji kolik obsidianů. Když se na to podívám, to bylo takhle tři, čtyři obsidiany, potom dva diamanty, potom knížku nahoru. Jo, takže musím mít pro obsidiany. Zapadá slunce. Já mám postel. Kde jsem ji nechal? Ovce. Ahoj. Jak se máš? Počkej, já tě nemusím zabíjet. Tak já nezabiju tě. Nůžky, který jsem zahodil. Co? Mám železa, že nevím, co s tím. Ježiš, chudinko. Ne, pojď zpátky. Tady se mi ta vlna ztratí. Zpátky, jdi. Jdi. Nebo tě praštím znova. Kde seš? No. Tady to je. Tady mám samý plavací zvířata. Tohle jsem zvlád. Dvě vlny. Ještě jednu. Onem. Tak. Onem, onem, onem. O, to stíhám v pohodě. Tři vlny. Dřeva. Nová postel. Tak. Uf. To bylo jen tak. Takže, loďku vidím, postel beru. Ale já jdu dolů, dolů do dolů. Co bych si tady postavil nějaký ten domeček už konečně, to tady to. Ještě ne, ještě na to kašlu. Musím ještě pro ten obsidian, jak se to jmenuje, ani nevím, jak tomu říkají. Český. Nevede to někam vede. Písek, to je takový naprt. A když uvidím uhlí, tak si ho musím vzít, protože už mi začíná pomalu, ale jistě, docházet. Kde jsem to pro boha byl? Ach jo, a znova. Tvá postele Ježišmarja? Jak to, že se neobjevuju tam, kde mám postel? Je blokovaná, jo. Co to je za kravinu? To je postel. Aha, já jsem ji měl v ruce. Ježíši Mariano, tak to je švih totální. Já jsem šel, myslím, ve směru tady toho. Ježíši Maria, to je v háji. To je totálně v háji. No, takže všechno, co jsem měl, je ztraceno. To je paráda. No, tak jsem se aspoň poučil, že musím mít postel, abych se tam asi narodil, když chcípnu. No, to je blbý krumpáči v tahu. Jako všechno ostatní bych voželel, ale ten krumpáč.
Zajedlo se to, že ty věci zmizejí. Ty věci zmizejí za 5 minut asi, jak tak lidi říkají. Mám tady nějaký čas někde? Nemám. Ale to je jedno. Takže já se tam pokusím dojít. Jestli jdu vůbec správným směrem. To taky nikdo neví. To nejde. To nedám. To je moc daleko. Protože teďka bych došel na ten jeden ostrov. Tam bych musel na druhý, pak na třetí, nebo možná i čtvrtý to byl. Co je to tamhle za kosku? To má být? No, ještě ke všemu. A plavu úplně kam jinam, se mi zdá. Tak to jsem úplně v háji. Ještě ve větším úplným háji, než jsem byl. Ach jo. No, všechno jsem ztratil, všechny věcičky. Kde to jsem pro Boha? Co na to souřadnice? No, tak bych viděl nejdřív aspoň ty svoje, že jo? Mínus. Jsem měl někam na druhou stranu. Co tady? Tady nic. Já se utopím, vrátím se a zkusím to na druhou stranu. Ah, to je situace. Kdyby tam ty věci aspoň zůstaly třeba 15 minut. Ani ocenění za smrt jsem nedostal. Já jsem na dně. Moc velká hloubka tady není. Oživit. Ach jo. A když jsem vycházel, jsem přece šel sem. Že bych šel tudy. Kde jsou ty souřadnice? Minus 79. Fakt nevím. No, ještě se tady přizabiju. Tak půjdu tudy. No, tady se nemění ty souřadnice. No, i když podle mě je to nějaký divný. Nevím, fakt nevím. Ono by to samozřejmě šlo zjistit, kdybych si teďka pustil to první video a podíval se, kam jsem šel. Jenže to je moc lamácký. No, kdybych jel kravítahem, tak se mi to nestane, ale že jsem šel touhle cestou, kterou nechodím, tak jsem tam zahučil. To už je minimálně 2 minuty. No, i kdybych se tam dostal včas, tak než se tam ještě dokopu dolů, bych se musel prokopat nějakým způsobem. Nebo já jsem tam vylez po té hlíně, potom nahoru. No, to bych se mohl skopat dolů rychlejš, no. By možná ještě jakž tak šlo. Tak jsem musel vyrobit lopatu. Jenže. Já si myslím, že jsem tímhle směrem asi nešel. Tak nějak podezřele hodně dělech, jak se tomu říká, olihní. Nebo kobotnic. Já tak teďka jdu přes ty vlny takhle bokem. A to jsem, myslím, nešel. Nevím. Ani nevím, jestli to jde stejnou rychlostí, jako když furt držím nahoru takhle. Zdá, že se zabržďuju. A když takhle jenom plavu pod tím. Ne, nechci screenshot. Takhle, takže ubývá Y, ne, ubývá Z. Tady se mi zdá, že se mi generuje nový prostředí, takže tady jsem taky nebyl. 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, vypadá, že to úplně stejný. Ale už někde jsem. No, jeden ostrůveček, druhý ostrůveček, to taky neznám. Tady jsem taky nebyl. Abych si pamatoval tady ten čudl. No tak to se můžu utopit znova. Ach jo, to už nezvládnu. Nezvládnu to. Tady už asi. Jo, taky bych došel na dno. Ještě si tady vykopu hrob. Zatracená postel. Ta to mohla všechno vyřešit, ale ne. Ona tam musí být. No. Takže už jsem šel tam. Tam to bylo blbě, takže jedině správně to může být sem a to je taky nějaký divný. No, ale zkusím to, no. To je aspoň po vlnkách. Akorát, že já nevím, co jsem jako první našel. Jako první jsem našel nějaký malý ostrov, kde nic nebylo. Tam ten čudl, ne? No, tohle už vypadá líp. No ale zase na druhou stranu. Teoreticky ten Chunk, kde jsem chcípnul, by teďka neměl běžet. Jestli to platí i pro ty věci, co tam ze mě vypadly. Tak se začne odpočítávat ten čas, až se tam dostanu. To by bylo zase dobrý, to bych ještě měl šanci. No, uvidíme. Takže tohle je třetí směr. A myslím, že takhle po vlnách jsem šel. Přesně jsem určitě nešel. Oni tak, kdybych na to měl 5 minut, když tam dolezu, než si vyrobím věci. A ono to bylo docela blízko zase. Jenže já budu muset doplavat. Nevím. Než se vůbec na ten ostrov dostanu. Hele, už tam něco je. Dokonce se stromama. Není to rovnou ten můj? Vypadá to nějak povědomě. To je ten můj? To je rovnou ten můj ostrov. Koupací prase. No a rovnou začíná tma. No to je paráda. To je super. Nemohlo to počkat ještě, já nevím, 30 sekund, než tam doplavu. To není prase, to je oholená ovec. Jestli to zachráním, ty věci, tak to nezachráním, to nejde. Mám si něco brát? Já jsem si to měl rozmyslet, Tyčky, klacky, dřevo, nic tady není. Jdu rovnou tam. A tady je to bezpečnější než venku. Musím běžet, takže já jsem nějak takhle běžel. Asi sem. A tady jsem spad. Jsou tam jenom nějaké zkušenosti. No, všechny zkušenosti do enchantingu mi zmizely. Věci mi zmizely, jak tak koukám. Ach jo. A proč mi tam zůstaly jenom tyhle ty věci? Proč mi to radši nezmizelo rovnou všechno?
se spadnu a zase se zabiju, no to víš, že jo. Ale jsou tam, jsou tam. A já se tam nedostanu. Jak já se tam mám dostat? Tady rukou mám rozmlátit tohle, tady budu půl hodiny. A jestli se to začalo počítat teď, to bych to ještě mohl dokázat. A tamhle, kdybych skočil tamhle na ten shooter, tak už bych se nemusel zabít, ale radši to nebudu riskovat. Nechci plavat zase přes celý to. Teď, když nemám žádný brnění, kdo ví, jak by to dopadlo. No, prosím, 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 prosím. Ještě jeden a už skáču. Už bych to rozhodně přežil, ale nebudu riskovat. Dobrý, dobrý, dobrý. No, hop. Ještě jsem mohl skočit na to. Pobargrovat všechno. Hurá. Sláva. A tady mám ještě věci. Neuplavalo mi ještě něco někam. Vypadá to dobrý. Uf. Dvě volné místa. A to jsem možná měl. Ne, já jsem měl víc, no, protože ještě tohle to si oblíknu. Tak. Uf. Takže moje první smrt. A no, hlavně, že mám u sebe postel. Panebože, to už musím přikovat a nikdy neoddělat. To byla lekce. Tak. To je asi všechno. Sem si dám ještě jako tohle jídlo. No. A co teď? Já jsem šel pro obsidian. Aha. A tady je uhlí, který si tentokrát vemu. Takhle ze spoda hezky. Tady ještě. Takže ten enchantik, no akorát o ty všechny levely jsem přišel, ježišmarja, takových levelů, taková škoda. Kvůli takový blbosti, kdyby mě aspoň někdo zabil, a ne, já si spáchám sebevraždu. Ach jo. Jo, kdybych používal kravý tah. To by bylo líný. Takže já jdu najít obsidian, no, co je prkna, na co mám prkna v ruce. Tady si dám takhle hlínu, tohle zavřu. Moment. Tudy jsem předtím vyšel. Tady bych měl taky udělat nějaký schody, tak. A hele, zkrátka k obsidiánu, takže skočit, zabít se a pak jsem hned tam. No, ještě tady skočím do lávy, to by bylo pěkný. Sakra. To je nějaký nebezpečný. Kolik jsem říkal? 4 potřebuju. Takže 1, 2, 3, 4, jo. Na to dám knížku a vedle 2 diamanty. A můžu si enchantnout kulový, když mám 7 levelů. Taková škoda. Ach jo, ani nevím, kolik jsem měl, přes 30. Dva od začátku hry, to je aspoň 6 hodin. Víc 7. Ještě takový pracnější, protože jsem ty expy dostával za pečení a podobně, nejenom za mlácení nějakých nepřátel v tom u nějakého rodidla. No, tak teď se musím dostat domů. Otázka je kudy. Tohle je prostě můj rodný ostrov.
svítím. Nechci zlato. Nechci. Tady musím nějak zadělat. Tady se nedá vůbec chodit. Protože to taky nikam nevede, nebo vede? No nevede. Vemu si do ruky radši tohle. Tak když vlezu sem, tak to taky nikam nevede, že jo? Vede to někam. No, vede to nikam. Dej to sem, když se tady nabízí. Jestli mi vyteče na hlavu láva. Když jsem viděl jedno uhlí, a už tady zase je toho tuna. Nahoru potřebuju. Potřebuji jít nahoru. A nejdřív tam potřebuju asi vyrobit ten nějaký ten přístřešek malej, abych do něj dal tu bednu, protože ji nebudu mít venku. Ani nevím, jestli jde rozkopat a přenést, ale asi jo. Tady budu chodit sem, tam, tady to je slepý, kdy to vím. Ale kam mám jít? Tady musím někde uhnout. Tady. Ne, tady jsem kopal uhlí. Tamhle. Je láva, moc dobře vím. Mně bude stát život příště, až na to zapomenu. No. Ježíš Maria, zabloudím i v takovýmhle tom. Já si to tady budu muset zazdít. Tady to je slepý, že jo? Tady jsem kopal línu. To je slepý. Tak. Tohle to je co? Jdu sem. Sem to vede takhle dokola. Tady musím nahoru. Tak. Teďka musím domů. Tohle už nebudu brát. Vemu to klidně kravítahem, ale to bych musel najít. Tady ty cesty dokola, ty jsou hrozný. No, tam je nějaká voda. Není to kravítach, vypadá, že jo. Jo, je to on. Dokonce tady mám i uhlí. Ty krávy bylo. Co se mi to rozjelo? Zajímavý. Vylejzá slunce. A já si sem jdu dát postel. To nejdůležitější. Tak já si tady okolo toho postavím nějaký zdi a bude vymalováno. 37 to mi stačit nebude, tak si toho vemu víc. Mám toho tady totiž dost. Tak. Nebudu vymýšlet žádný speciality. Jenom to takhle obženu zdí. A bude. A je to. Teda ještě to není, ale... Už mám zase dost uhlí. Takhle. Musím doplnit to, co je tady vyvoraný.
No, pak si to tam můžu přeskupit, jak chci. Tohle to bych asi. Si vzal. Pokud bych na to měl místo. Tady se mi líbila ta postel, když jsem jí měl hlavu hezky v teple. No a teďka to mám rozhozený, tady mi to krásně fungovalo. Já to nemám ale vůbec, vůbec vymyšlený. No tak co, tak teď je to jedno. Takhle. Ještě takovýhle místečko. Tak takhle. Obrana proti creeperům. Bude asi stačit. No, tady to bych mohl udělat trošku větší. Vykopu potom. S tím se teďka nebudu zdržovat. To je materiál. Je důležité, že jsem pozbíral ty věci. Hlavně ten krumpáč, toho by bylo škoda. Sakra. Jakým způsobem nejlíp? Ne, nejrychlejší stavět. Proč mačkám mezerník, to by mě zajímalo. Jo, takhle by to mohlo jít. Teď to nějak vynechalo. Moc to nejde. Zkusím druhou taktiku. Tak přece jenom se ty šutry budou hodit. Času. Něco popolední. Stačí to, stačí. Teďka střechu nějakou. Na to bych potřeboval ještě nějaký pomocný materiál, jako je třeba tohle. Když to nemám vyměřený, já vím, jakou udělám úplně speciální. No, už tady zase zkouším něco stavět. Já jsem chtěl být poutník. Ale tohle je důležitý. Potřebuji mít prostě někde místo, kde se můžu vždycky zastavit. Proč to nestavím celý z toho? Stejně budu mít. Proč to dělám takhle složitě? No dobře, jak si trošku zapostavím nějakou volovinu. No jasně. Stejně vyplněný. Akorát to bude trošku vyšší, no. Už nemám šutry. Jak se tam dostanu teďka? Já se mohu došáhnout do bedny možná. Proč si beru těch šutrů málo? Teďka se tam musím nějak se zpátky dostat.
speciální střecha tohleto. Takovou nikdo nemá. Tak. No. Bude to sice vypadat jak nějaká garáž. Vůbec nevadí. Bude to unikátní styl. Původně jsem to tak plánoval. Kdo ví, jak to vyjde. Jsem na to teda zvědavý, co z toho vznikne. Původně chtěl, aby to bylo po celý šířce šikmý a teďka to z toho vymýšlím zase něco jiného. Teď to samozřejmě nevyjde. No, slunce už pomalu zapadá. No, budu to muset udělat tak, jak jsem to chtěl udělat předtím. Akorát jsem tam nechal ten komín. Ten tady může být. To ničemu nevadí. Případně ho tam můžu ještě dodělat. No to jsem teda zvědavý, co to tady tvořím za obludnost. Ne, teď tam nedošáhnu. Já tam stejně za chvíli nedošáhnu. To měl být původně malý baráček. A takhle to dopadlo. Jdu spát. Ne, co to je? No, aspoň to bude trochu prostornější. Šutry jsem si mohl rovnou vzít, protože to je jasný, že mi to nevyjde. Stojím v cestě. Tady by to vedlo. To nemá být, že ne? Má. Takhle. No a teď nemám zase šutry. Snad bude stačit. Tak.
se nehraje. Nebo hraje? Asi jo. Tak dobře, no, tak když to takhle má být, tak to tak bude. Já to nechci vidět, jak to bude vypadat. Teď je to teprve dokonalý. Je, já jsem tam zapomněl okýnko. No. To je prostě dokonalá stavba. Tak teďka musím někde udělat dveře. Ještě kostku. Takhle ne. Takhle. Tak teď to tady trošku osvětlím, abych taky něco viděl. Osvětlil, ale... Tak. Teďka potřebuju dveře tady někde. Samozřejmě, že mi nevídou, že jo? Raz, dva, raz, dva. No. Tak tady udělám větší dveře, ty jsou stejně lepší. Přímo do díry. Potom dělám dveře tady. Tak, ty jsou přímo do bambusu. A potom ještě bych měl udělat dveře sem. Teď to nikam nevede. Tak, jenom tady. Tak. Teď musím zjistit, jak se dělají dveře. Jestli se dělají nějak takhle? Ne. Tak to bylo asi sprken. Kde mám prkna tady, takhle, jedny, dvoje, se nestakujou, no to je dobrý teda, sakra, asi mám důležitou kytku samozřejmě. Asi ne. Jsem zvenku? Ne. Jo, takhle. Tak na co odvírají dovnitř, jo. Divný. Divný, ale funkční. Další dám sem. A další sem. A zvenku. A ještě jedny. Ne, já ty věci nechci. Jsou přede mnou. Už nemám, jsem vyplejtoval všechny prkna, nebo...
Asi jo. Tak, 64 prken. Ještě jedny, nebo kolik mi chybí jedny, že jo. Tak. No, věděl bych, jak to vylepšit, no, ale... Doufám, že se mi tam nebudou objevovat zombíci nad hlavou. Ale to asi budou. No, rozhodně tenhle design nikdo nepřehlídne. No, už to není tak pohodlný, jako když jsem si sem chodil vesele. Normálně, no. Už to prostě není ono. Takhle dvě k sobě. Je to výška tady. Znamená tady, že musí být tady, tady a tady. Tak. Tady by bylo trošku osvětlený. Tamhle ta tma se mi nelíbí. Kousek po polezu, abych tam došáhl. Tak, nevím sice, jestli je to symetrický, ale je mi to jedno. Tak, doufám, že jsem teďka v bezpečí. Mám tady sice ještě hlínu. Vysoký stropy, nebudu se mlátit do hlavy. Hele, já se potřebuji najíst. Tak. A teď konečně. No. Jenže já tady nemám místo na tu enchantovací věc. No to je jedno, enchantovací to teď stejně nemůžu, takže ji jenom vyrobím. Vyrobím, vyrobím. Dva diamanty. Co to kytka? Dobře, kytko, chtěla jsi to. Budeš to mít. Tady to nebudeš mít, tady. No. Tak takhle. To bude lepší. No. Tak. Teďka vyrobím tu věc a dám ji třeba sem do rohu. Dva diamanty, čtyři obsidiány, obsidián, diamant, knížku. Všechno mám. Co tam dávám? Takhle, tak, takhle, potom tohle a takhle. Jo. Ha! Tak podívám se na ocenění. A hele, něco nového se mi odevřelo. 8 srdcí. To znamená. Jo, a co je tam dál? To znamená asi diamantový meč, možná enchantovaný a knihomol postav, několik knihen. Knihomen. Jsou dobrý. Tady nemám krávy. Abych měl na to, tak sem to postavím. Že bych si enchantoval tohle. Železný meč, má to význam. Nebo je lepší tohleto. Ale tím mečem bych zase mohl... A to ne.
A nebo jo? Co by to sakra? Ale tohle bude asi důležitější. No, co mi to může? Unbreaking, že by to bylo méně zničitelný. Já nevím. Železný meč, enchantovaný, to je asi volovina. No a zase mám jenom 9 levelů. O co teďka se budu snažit? Teďka se budu snažit. Tohle to je lepší někde najít už hotové knížky, než je vyrábět. Zabíjet Endermeny budu. A budu hledat tu, jak se to jmenuje, vesnici. Takže, když budu hledat vesnici, tak to budu spíš bojovat. Takže já si asi enchantnu tohle. Uvidíme, co mi to dá. A nebo já si enchantnu oboje, já si to dám za, prostě za 4, nějakou blbost mi to dá. Nerozbitnost 1. A tohleto, kolik mám? 5. Účinnost 1. No. No, jsem spokojený. Leskne se, ten laky. No, takže teďka ještě si vlezu do bedny, tady zahodím písek. Šutry zahodím vedle. Tak, nějaký dřevo bych si tady mohl nechat. Tohle všechno, abych nedopadl jako předtím. Písek další, nůžky, no, to je na holení ovcí, to je jenom tady. Jedna zlatá ruda. Železná ruda, to dám ještě teďka vypálit. Ale zlato. Vlna. Kosti nepotřebuju. No, teoreticky, kdybych našel mrkev ze zombíka, bych si ji nemusel ani pěstovat, takže to nepotřebuju. 41 železa se hodí. Pírko. Bych mohl vyrobit nějaký. Dobře, jak je vyrobím ještě teď. Tohle je všechno. Takže dáme takhle. Vyrobit klacky, pírka, pazourek. 16, to by šlo. Pak něco k jídlu. Jaký šlo. Zbytek zahodím. Tak. Tohle bych mohl zasadit. Jo, to bych mohl hodit tady do toho. Já to jsem si to nevzal. To myslím něco dělá. Tak to nevím, jak se s tím zachází. Takže co tady máme? Jídlo mám. To si asi saky můžu schovat. No a můžu jít hledat vesnici. Tohle už se vypálilo, jak si to vemu. Je tma. Tak se vyspím.
Že si trošku osvítím ten barák takhle zvenku. Tyhle ty creeperovy díry budu muset zadělat. Začíná to tady být nebezpečný. Vypadá to hrozně. Ale o tom to není. Protože až budu chtít, tak si to vylepším. Je to postavený na blbou stranu. To bylo obráceně. By to bylo lepší, no aspoň svůj ostrov vždycky poznám teďka. A ta ovec snad nikdy nedoroste. Ty chlupy. Tak. Takže já jedu. Odsaď jedu sem. Tam odsaď pojedu doprava, tam narazím na bažiny a to celý v objedu dokola. Potřebuju najít tu vesnici, abych mohl najít, jak se to jmenuje, takový to červený a žere se to, mrkev, abych mohl najít mrkev, tu dám na prut. Rozjedu se s prasetem ze skály, dostanu ocenění. Co mám vůbec teďka ještě za splnitelné věci? Na to potřebuji levely. Jo, ve vesnici, no musím najít tu vesnici, no, protože teďka akorát můžu mlátit creepera, teda endermana. No, to je asi tak všechno. Vesnici a endermana. Takže já to tady takhle v obědu z druhé strany. Za to střihnu tudy, snad se nerozbiju. No, dobrý. To už vypadá jako země. To už není tak pěkný. Není to rozdělený. Nějaká zátoka jenom. Je to tak nebo není? Pořád to někam pokračuje. A slepice, tak ty si pobiju. Cože? Slyšel jsem zombíka. Co tamhle to černý? To je kráva. Pojďte sem, dejte mi maso. Tak. A jedu dál. Krávu bych mohl taky sejmout, ale ještě tam jenom jedna, se nebudu zdržovat. No, bylo tam i prase, no. Ale nejsem tady na obědě. Zase malinký, už trošku větší ostrov. Takovýhle ostrovy se mi líbějí. Zatoč. No, nic tam není, tak se ještě podívám tady. Pořád podle toho břehu.
Vesnice nebude, no. Vesnice jsou někde. Někde úplně jinde. A teda nevím, jestli na nějakou narazím. Se mi zdá, že teďka už je to těžší, než to bylo dřív. Jeskyně. Nic, jedu dál. Samý břízy, pořád břízy. A tady neprojedu. Klídek. Jo, taky by mě zajímalo, jak se dělají květináče. Respektive z čeho, jestli nedělají se z hlíny? To asi ne, asi z jílu. Ale jíl jsem ještě nenašel. No, zase malinký ostrůvek. Kráva. Není tam nic. Ježiš, to je sekání. Prasata. 4. To už je dost. Uf. No, za chvíli to obědu kolem dokola. A budu zase u té šipky. Jo, tak tady budu muset projet. To nedopadne dobře, když to ještě cuká. Tak já to vyvemu tudy. No, jasně. Mám náhradní, mám. Ještě jsem počítal se vším. Tady vemu chvíli pěšky. Jestli to někam vede. Abych si to tady zase nerozmlátil, to je nějaký jezero. Protože nesmím přerušit obvod. Obvod vody. Jinak bych se ztratil. Ale to vede někam do vnitrozemí nebo kam. Slepice. Peří, to se taky hodí. A utíkej. No, teď to. Teď to za tebe odnesla ovce. Dobře, no, tak si utekla. No, teď to nikam nevede, aspoň se zdá ta voda. Kde seš? Takže já to vemu zpátky na vodu. Na širý moře. A pokračuju v objížďce. Tam byla přece ta bažina. To jsem ještě zdaleka neobjel, nejsem ani. No, možná jsem v půlce. Bude nějaký světadíl tohleto. No, už se to asi generuje. Jo, kdyby se tam vygenerovala, tak ta vesnice, to by bylo paráda. Jenom kvůli mrkvi. Jsou to nějaký ostrovy? Nejsou.
chvíli bude tma. Tady je to nějaký osvětlený. Jo, tam jsem asi to osvětlil já, že je tam ta jeskyně. Tady začíná ten dubový les. Já sem nechci jezdit. Mně se to tady rozbije. No, jako bych to neříkal. Zrovna když je tma. Budu muset povraždit pár ovcí, abych měl postel. Respektive jednu. Že mám pravdu. Rychle se schovat někam. Jenže není kam, to už nestihnu. Tentokrát to už nestihnu. Já mám jenom dvě, jo. Já jsem myslel, že už mám tři. To není vůbec dobrý. To není dobrý. V obráceně. Risknu to. Já, dokázal jsem to. To můžu nechat. Nemůžu. Samozřejmě, že to nikam nevede. Celá tato akce byla zbytečná. Tak, tři loďky. Radši dojdu někam na otevřený moře, než vypluju. Nebo se mi zase rozbije. A hele. Kráva zabít. Neměla tady kámošky. Škoda. Tak. Takže tady samozřejmě nenajdu vesnici. Takže až to objedu, tak se vydám někam jinam. Nějaký nový ostrov. A až ho objevím, tak to zalomím. Nic na obzoru? Ne. Tam jsou hezký jeskyně. Pořád se to generuje. Tady jenom přičuchnu a hele. Přičuchnul jsem hezky. Ale ten samej porost tam je. Malý ostrůvky akorát na to, abych si rozmlátil loď. Tudy projedu. A je. Au. Dobře. Tady se začínám pomalu, ale jistě ztrácet. Co to mám? Jabko, jo. Kde jsem ho vzal? Tudy takhle si dáme ten otvor. To zhaslo. To nikam nevede, ne? Samozřejmě, že to nikam nevede.
Takže musím takhle na moře, tak, tady jsem v bezpečí. Ještě to vzít tudy. Kdyby tam bylo ocenění na 10 km v loďce, to už bych měl. Jak jsem vůbec daleko? Ale 1200. Tady bych mohl zkusit sednout do vozejku, když jsem si nechal koleje doma. Třeba bych dostal ocenění. Postav koleje 1000 km od baráku. Nebo co to bylo? Tohle bych všechno nevypálil těma zapalovačema teda. To by mi dalo pěknou práci. Samej dub. Občas houba, ale prasata. Tohle taky nikam nevede. To musím vzít tudy. Slepice. Jo, takže mě se rozbil. Dobře, tak já jdu vraždit. Kdybyste mi nerozbili loď, tak by se to nestalo. Ještě jedna. Zase ta utíkavá slepice. Ještě provokativně někde se kdáká. A tamhle vypadá něco zajímavého. Hromada šutrů. To je vždycky zajímavý. Já mám poslední loď. Tady to taky nikam nevede. Takže... Na uhlí nahoře. Ohlo. No, konečně. Teďka budu muset projet tady mezi tím. A já vím, jak to dopadne. Jaha. Takhle jsem nečekal, že to přežiju. To je zajímavá jeskyně. Tady to samozřejmě nikam nejde. To je fakt zajímavý. Tam bych se docela chtěl podívat. Se tam asi podívám. Tam vyjedu nahoru. Tak. Tohle budu potřebovat. Sucho. Aha. Ono je to průchozí, ono to nevede dál. Nebo hloubš. Jsem myslel, že to povede někam dovnitř. Tamhle to někam vede. Výlet na země kouly. To jsem z toho... Blázen. Taky nikam nevede. Loďka tam čeká. Zajímavý výlet. Hop. Musím vzít zpátky. Tak a pokračuju. Zajímavé místo na bydlení. To je furt spojený s těma stromama. A
A ještě jsem nedojel k té bažině. Jestli k ní vůbec někdy dojedu. Jestli to bude do nekonečna napojovaný. Zajímavý kreace. Převis. Ta voda, jak se spouští teprve. Další děura. Jenže tam už jen tak nevědu. Taky, to by se zkoumalo. Aha, to není děura. To je taky převis. Teď to musím obět takhle ze široka. Tak, co tady máme dál? Písek, stromy, břízy a duby. No, duby tady nejsou, nebo jsou, tohle je něco tlustého. Malý ostrůvek. Už je trochu větší. Aha. Tak to jenom vypadalo jako malý ostrůvek. Že bych jel po tmě. No, já se vyspím. Postavím, radši tam doplavu. Asi mi to asi... Kam jede? Tamhle je co? Loďko, počkej na mě. Co je? Do ní nemůžu nastoupit. To je zase za moresy tohleto. Ona se mi rozbila. Ježíši Maria. Se mi nemůže rozbít nikde na břehu, ona musí odjet. No a nic, prostě to nejde. Takže zase crafting. Plavej, plavej, plavej. No. Jedna, druhá, třetí. Asi nějaká zátoka, ne? Ale tady jsou nějaký pláně. A nikde nikdo, žádná kráva, prase, nic. Vesnice už vůbec ne. No nic, je to takový zajímavý prozkoumávání. Střihnu tamhle, tady se rozflákám. Asi na tom nesmím zatáčet, na tom mělkým tom, nebo já nevím. Jsou mrtvý pláně, tam vůbec nic není.
Ani živáčka. To já to v životě neobjedu. Tady objíždím země kouli. Moje taktika asi nebude fungovat. Oběd prostě kontinent a najít šipku. Ale tamhle bude taky nějaký kopec. A teď už konečně nějaká zatáčka se mi povedla. No, i když tamhle zrovna poušť. No. Musím dodržovat okružní jízdu. Tohle je teda velký kontinent. Ten bych celý nechtěl prozkoumat, ale do těch skal bych se podíval, tam byly zajímavé jeskyně už vidět zvenku. Tady to jsou mrtvý pláně. Ale já o jeskyních a oni se objevili. Tak ještě bych mohl mluvit o mrkvích. Třeba to taky zabere. Ne, prostě ani mrkev, ani kráva, ani prase. A hele, ovce. No, aspoň to ono. A už zase budu zatáčet doprava. Nový stromy, to budou nějaký smrky. Zase šutry. Tady to nepůjde, no, musím se tam podívat. Já se prostě nedožiju toho, že bych ten ostrov, nebo tu zem, nebo co to je, že bych to objel dokola. Furt se to generuje. Kde už jsem? 1800. Já si teď snad natěžím železo a postavím koleje. To by nebyl špatný nápad. Protože k si domů se jen tak nedostanu. Malý ostrůvek. Kdybych se v těch bažinách aspoň podíval na souřadnice, bych přibližně věděl, jestli se blížím už nebo ne. Tamhle je zase nějaká jeskyně. Tohle jsou smrky asi. Zkusím natěžit. No jasně, no, teď se tak blbě ovládá. Smrkové dřevo. Tak jsem akorát zbytečně přišel o loď. Hořelo. Stejně by to ještě chtělo polejt benzínem, aby to pořádně blafnul celý ostrov. Je, psi nebo vlci. Nemám kost, nakonec jsem si ji nevzal. Stejně by se mi cestou ztratili určitě. Tady se mi to zase rozseká. Vezmu trošku obloukem. Doufám, že to vede dál, ta voda. Jo, dobrý. Tady jsou nějaký planiny a pomalu by mohl začínat ten bažinatý ty 2000 a furt jedu někam dál, nebo já nevím. No, kdybych tady zahlídl nějaký železo, tak já snad i zastavím. Jo, kravinec tady je.
si z toho vylejzá takhle. To jsem tu odstrčil někam, že jo? Oni ne. Já jsem daleko od domova, tak tady můžu beztrestně vraždit. Co tady blbne? Jí, si hraje na krtka. No to vypadá tak míru milovně. Tak bych se taky mohl zabydlet. Ještě jednu sejmu. Tam jsou další. Ale to mi stačí. Syrový steak. 15x10 kůží. To je dobrý. Tak. Tady to vypadalo docela dobře. Tady nic. To je. Břízy. Tady začínají břízy. Mně se stejně zdá, že jedu furt někam dál a dál. 2500. Asi to budu muset ukončit dřív, než to obědu. Dobře. Prase, ty za to můžeš. Víš, co se stalo? A co se stane teď? Tak. Když tady je uhlí, no jenže železo to bude někde vevnitř. Už mám zase poslední loď. Aha, tady to bude nebezpečný. Vlastně, sekej se, jsem to nerozmlátil. Rozmlátil, no jo, no. O, už jsem se chtěl divit. Jo, tamhle je něco zajímavého. Vypadá zajímavě. Tak dělej. Budeš chrochtat? Dobře. Obvykle musím vyrobit pracovní stůl. Na pracovním stole musím vyrobit tři loďky. No, kdybych jich ze začátku vyrobil víc, bych ušetřil tady tu hromadu prken na ty krafťáky vždycky. Zajímavý. Pěkný převis. Tady se rozsekám. A navíc to nikam nevede. To vem takhle okolo. Tady taky nikam nevede. Tady to musím vzít úplně okolo. No ještě chvíli pojedu a jestli budu furt 2500. Už se to zmenšuje. Tohle tam nikam nepovede, doufám. Takhle to
jestli se nikam nedostanu, tak to ukončím a budu pokračovat jindy, protože bych tady mohl jezdit 14 dní. Takovýhle ostrovy se mi líbějí. Malý, funkční. Oni tam doskočí další. O. A vznikne z toho zem. Samý břízy. Je to takový jednolitý. Ne, tam to nebude spojený. Vemu to okolo. Tamhle ta jeskyně, tam by bylo železo. Ne, to nemá konec. Tohle nebude ostrov. To je prostě země, která vede furt dál. Tak já jedu tady a rozmlátí se to tamhle. O 5 metrů vedle. Tak ještě použiju jednu loďku. Poslední pokus to oběd, který asi nebude trvat moc dlouho, jak tak koukám. Prostě nevoběru jen tak. O, živá kráva. A dokonce je jich víc. Tamhle to nikam nepovede. No jo. Jestli to nepůjde v oběd, tak já jsem v háji, protože budu někde 2000 bloků od svýho domu. Co jsem pracně... O. Pastviny plný krav, to se málo kdy vidí. Mi chcete říct, že se můj nádherný barák stavěl k ničemu? Když už netrefím zpátky. Jako já bych trefil, stačí jet zpátky a držet se pravýho břehu, ale... To bych jel půl hodiny. Já furt doufám, že někdy se to otočí. Co to je? To je strom, jo, tamhle to. Asi jo. Se to odčítá, tak uvidím, no. Mělčina. To mám poslední loď? Myslím, že ne. Mám předposlední. Zase to musím objíždět. Krávy. Už se to zmenšuje. 1900. Že bych se přece jen blížil. Každopádně moc novýho jsem toho neobjevil zatím, maximálně tak vlky. Ty jsem ještě předtím neviděl, jinak... Furt to samý dokola. A smrky, no, jenže to je takový objev. Že bych objevil třeba čistokrevnou poušť, nebo... něco podobného. Jenom planiny, duby, smrky, břízy. O, tamhle nějaká spletitost. No, ještě bych chtěl najít vesničany.
Vesničany mě nezajímají, ale vesnice, jenže jak vidím, když je to tady mrtvý všechno, tak to teda nevím, jak je mám najít. Nebo oni asi třeba oni nebudou takhle na kraji, že jo. Ježišmarja, generuj se. A kdyby to byla nějaká krajina, kde bych si myslel, že by to mohlo být nějaká ta vesnice, bych se tam třeba i podíval, ale já zatím si to nemyslím. Tak co říká souřadnice, už jsme zase 2000 někde. Mě zajímalo, kdyby tady byla nějaká globální mapa. Co dělám? Nic. Tak jakou cestu jsem objel? A kde vlastně teďka jsem v porovnání s tím, kde mám barák? Takže mně to připadá, že jedu celkem... Nevím. Planiny. Že by třeba někdy byl vidět vršek. A hle. Bažiny. Vypadá to jako bažina. No jo. Ale generuje se. Tady jsem nebyl. To. Já jedu tamhle, jo. A přitom jsem tady. No to pak se není co divit. Tomu, že nabourám do něčeho, co nevidím. Bažiny, to by mohlo znamenat, že už budu mít ten ostrov obětý, ale to jsem 3000 bloků daleko. To snad nebylo tu nějaká jiná bažina. A co je tady v bažině? To je něco zajímavého. Houby akorát. Lekníny. Tady potom se dá líst. No dá, ale nevím jak. To je jedno. Já se tady rozhlídnu. Co to tam vidím? Koně. Tady je hodně prasat. Tady budu lovit prasata a zapomenu, kudy jsem jel, to víš, že jo. No, rovnou se tady vyspím. Tak a poslední loďka. Až se mi tohle rozbije, tak pro dnešek končím. Zase musím jet někam úplně, mě to od to odklonilo. Jsem chtěl jet doleva a jedu úplně jinam. No, tady koukám, že to taky nepůjde. No ale podívám se tam, třeba loďku rozbiju hned. Jo, tak tam to nepůjde. No, takže se mi rozmlátila loďka. O 10 metrů vzdálený kus.
Takže končím. A příště budu muset jít tímhle směrem. Doufám, že až se tady narodím, takže budu koukat tam, kam mám jet.